Sešli jsme se dnes, abychom diskutovali o manželství, o lásce. Vlajka bude viset a prosím vás, nech to nevyvěsíme zase naopak, jo? Tak a tady 70 000 podpisů jde do poslední. Řada lidí si myslí, že registrace a svatba je totéž. Není. Jak složité je v dnešní době zafinancovat film? Když budeme mluvit o dokumentárním filmu, tak to je samozřejmě z principu chudá věc, ale můžete čerpat fondy ze Státního fondu kinematografie. Samozřejmě dokumentární filmy podporuje i Česká televize, HBO, ale vlastně pokud má mít ten máme ten větší rozpočet, tak je samozřejmě velmi obtížné ty finance, vlastně ten film dofinancovat, protože málo kdy se vám podaří vlastně sehnat peníze z nějakých soukromých zdrojů. Hodně záleží na tom tématu. Vy jste na Valentína spustili crowdfundingovou kampaň k vašemu novému filmu Zákon lásky. Vybíráte vlastně peníze, jestli se nepletu, na postprodukční práce. Vy jste ten první milník, což tuším byl 500 000 korun, vybrali velice rychle, v řádu dní. Jak teďka ta kampaň pokračuje? Vy tam máte stanoveny nějaký další milníky, jestliže ten 500 000 byl na dokončení postprodukce filmu, tak k čemu jsou potom ty další částky? Z toho máme samozřejmě ohromnou radost, že se ten první milník, že jsme ho vybrali za první týden. Myslím si, že to je také hodně tím, že v našich odměnách nejsou jenom nějaký merch našeho filmu, ale především vlastně jsou tam odměny jak věcné, tak věcné dary, tak různé zážitkové akce, které nám darovali různí umělci, celebrity a lidé, kteří prostě ten nápad, že by mohl vzniknout takový film, podporují. Pokud by se nám podařilo vybrat více peněz, tak bychom rádi film distribuovali vlastně na východ od nás, například do Polska, na Slovensko, Ukrajina, Rusko, vlastně kamkoliv, kde to téma vlastně manželství pro stejnopohlavní páry třeba nebylo ještě ani otevřené. Takže to bychom byli rádi. K tomu tématu i k těm odměnám se určitě dostaneme ještě. Nicméně vy jste vlastně i spolurežisérkou dokumentárního filmu V síti, který vlastně teď před pár dny získal Českého lva. Gratulujem. V síti bylo taky financováno částečně veřejnou sbírkou, kde vám se podařilo vybrat ty peníze velice rychle. Myslíte si, že ta aktuální kampaň funguje a pokračuje tak dobře i díky tomu, jak moc V síti bylo úspěšný? Nebo je to podle vás hodně i silou toho tématu? Na tohle to asi nedokážu přesně odpovědět, protože já vlastně nevím, kteří lidé mi na tuto sbírku, na tu novou, přispěli. Že neznám vlastně všechny jejich jména. Takže těžko říct, jestli to má nějakou jako spojitost. Myslím si, že to je hodně tématem, že vlastně lidé, kteří sami osobně se chtějí vlastně s někým vzít, a nebo vlastně někdo v jejich okolí je vlastně z té LGBT komunity, tak si myslím, že to rádi podpoří. Vy jste zmínila ty dost rozliční odměny, které na HitHitu vlastně jsou odměnou za příspěvek. Našel jsem tam battle s vámi v Age of Empires, kurz vázání uzdu s Jiřím Zemanem, obrázek od Elišky, podzimkové snídaní v kavárně Bullerbyn. Jak probíhal proces vymýšlení těchto odměn? Mám pocit, že to vlastně byl můj nápad, protože já jsem vlastně nechtěla dělat právě nějaký merch k filmu. Udělali jsme vlastně jenom své vlastní tašky, která mám pocit, že sama nosím a jsou praktický a fajn. Ale chtěli jsme do toho zapojit vlastně lidi, kterých se to osobně týká, kteří vlastně to téma podporují. Takže si myslím, že ta nabídka je velice pestrá a můžete si odnést spoustu různých odměn. Krom vlastně zmíněného V síti, které samozřejmě je o tom lovu sexuálních predátorů na internetu, ve vaší filmografii najdeme i téma vlastně ilegálního schánění střelné zbraně v našem prostředí, nebo víra vyznavačů teorie ploché země. Stejně jako ty aktuální stejnopohlavní sňatky, o kterých aktuálně točíte, tak všechna tahle témata spojuje jistá provokativnost, nebo řekněme taková atraktivita kontroverze. Vnímáte to tak taky? Případně podle čeho si ty témata vybíráte? Tak v rámci námětů na dokumentární filmy většinou asi sahám po těch aktuálních věcech. Samozřejmě to je z důvodu toho, že se mi to právě podaří zafinancovat a ten námět neskončí v šuplíku. V rámci
scénářů na hrané filmy, které teď bych ráda začala natáčet a ráda bych do té krajiny hrané tvorby vstoupila, tak tam si myslím, že naopak sahám k tématům, které nejsou zase tak aktuální, ale jsou vlastně tak obecně platné. To jste mi moc hezky nahrála na další otázku s tou formou, protože v jednom z dalších rozhovorů jsem se dočetl, že vám vlastně kromě toho tématu samotného velmi záleží právě na té formě, kterou to vyprávěné vlastně zobrazíte a jakým to téma uchopíte a že vám záleží na jistém výtvarnu. Jak se vám to daří u Zákonu lásky? Zákon lásky je vlastně natočený celý vlastně observační metodou. To znamená, že jsem do toho nějak režijně nezasahovala. Proto je samozřejmě velmi obtížné tam nějakého výtvarna dosáhnout, protože máte situace, které musíte vlastně natočit a kdy není úplně čas to komponovat se západem slunce. Ale pochopitelně se o tu formu snažíme i v tomto filmu a myslím si, že především vlastně potom ve střihu jsme docílili toho, že ten film vlastně není jenom nějakým záznamem pouhým, ale vlastně, že to je kvalitní filmařské dílo. Na to jsem se přesně chtěl zeptat, jakou formu teda Zákon lásky má. Mělo být o časozběrnou tragikomedii, jsem se dočetl. Teď jste ale zmínila, že tam vlastně situace vůbec neinscenujete. Jak ten film vlastně vypadá? Využíváte takových těch mluvících hlav? Jsou to jenom příběhy těch konkrétních párů? Nebo se tam třeba objevují i nějaký politici? Jsou tam argumenty pro, proti? Ta observační metoda právě je taková, že lidi observujete. To znamená, že nikdo vám nemluví do kamery. Všechny ty situace jsou živé, autentické a v podstatě my jenom jsme v tom stínu vždycky nějaké události a natáčíme to, co se právě děje. Takže vlastně žádné mluvící hlavy tam nenajdete. A vlastně je to časozběrný dokument. Vlastně 3 roky jsme natáčeli právě tu debatu ohledně uzákonění nebo neuzákonění manželství stejnopohlavních párů. Najdeme tam jak hlasy pro, tak proti. Vlastně já jako vnímám tu názorovou pestrost a bylo pro mě velmi důležité tam mít všechny účastníky debaty. Takže vlastně i lidé, kteří vlastně s tímto zákonem nesouhlasí, tak si myslím, že tam najdou nějaký ze svých argumentů. Vy jste zmínila ten stín. Vy sama z toho stínu někdy v průběhu toho filmu tak trošku klusákovsky s prominutím vystoupíte? Nebo jste celou dobu opravdu jenom za kamerou a observujete? Ne, v tomto filmu vlastně vůbec nevystupuji ani hlasem, ani obrazem. To, že jsem třeba například právě ve filmu V síti vystupovala, tak bylo z důvodu toho, že jsme vlastně chtěli divákům ukázat ty naše karty, s čím hrajeme. My jsme nechtěli nic skrývat a chtěli jsme ukázat celý ten proces toho vlastně experimentu. A přišlo mi velmi důležité na sebe také obrátit tu kameru a vlastně ukázat, mít to zrcadlo vlastně toho našeho počínání tam, kdy samozřejmě docházelo k různým neschodám, děly se věci, které jsme neočekávali a přišlo nám důležité to zaznamenat. Ale sama od sebe radši ve svých filmech jako nevystupuji, nemám tu potřebu, ale pochopitelně, když to má význam před tu kameru vystoupit, tak to dává smysl. Mm-hmm. Jak moc rezonující téma to podle vás je? A myslíte si vlastně, že ta samotná věcná podstata, o které teda točíte, má v nějaké nejbližší budoucnosti šanci v Česku se proměnit? Že by například ten zákon o stejnopohlavních sňatcích mohl parlamentem projít, i když vlastně v prvním pokusu neprošel ani přes první čtení? Mm-hmm. Tak nějaký vlastně prvotní impuls, proč jsem se o to téma začala zajímat, tak bylo, když mě na jaře 2018 vlastně potkali dobrovolníci iniciativy Jsme fér a chtěli po mně, abych podepsala petici právě pro manželství stejnopohlavních párů. A já jsem se jich zeptala, protože se mě to téma osobně netýká, jestli je nějaký rozdíl mezi registrovaným partnerstvím a manželstvím. No a když jsem zjistila, že vlastně registrace vlastně skoro vůbec nic neznamená, tak jsem se o to téma začala zajímat. Musím se teda přiznat, že spoustu mých kolegů i kamarádů mě od toho trochu odrazovalo a říkali, že vlastně v roce 2018 točit o homosexuálech, jestli to už přece jenom není trochu jako pasé a jestli
jestli je to zajímavé, jestli jako proč vlastně v něčem takovém chci natáčet. Zajímalo mě vlastně jenom to téma, ale i to, že jsem se mohla dostat do například politických klubů nebo na různé veřejné setkání nebo na prostě lobbying, který samozřejmě ten tým Jsme fair musí pro to, aby se jim to povedlo dělat. Což mě zajímalo, jak vlastně z toho filmařského, ale především vlastně občanského, a sama jsem si mnohokrát říkala, jestli kdybych bojovala za něco svého, tak jestli bych měla tolik trpělivosti a síly, protože to doopravdy dlouhý, nudný proces, mnohdy nekončící. Jako je právě vlastně v našem případě. Ten zákon se zasekl vlastně v prvním čtení, poslanci nehlasovali ani pro, ani proti. Vlastně to úplně odignorovali, což je vlastně pro mě třeba jako pro voliče velmi frustrující vidět. A uvidíme, jak vlastně s dalšími volbami. Teď už samozřejmě ten zákon pravděpodobně neprojde, a i kdyby prošel tím prvním čtením, tak se nestihne. Vlastně, protože máte druhé, třetí čtení sněmovnu a potom to má podepsat pan prezident, který samozřejmě teda už v té době, kdy kampaň vlastně vznikla, tak prohlásil, že tento zákon bude vetovat a že s ním nesouhlasí. Já teď možná trošku odbočím, ale já vám hned záhy vysvětlím, proč jsem se na tohle ptal. Jak velká část filmu V síti jste byla vy a jak velká část byl pan Vít Klusák? Na začátku si hodně novinářů nebo lidí myslelo, že jsem s tím tématem přišla já a chtěla jsem, aby jsme ho společně vlastně s Vítem uskutečnili, ale vlastně bylo to úplný opak, kdy vlastně volal mě Vít, jestli bych s ním vlastně jestli bych se o toto téma s ním nezačala zajímat. Protože jsme si mysleli, že to zneužívání dětí na internetu bude třeba na darknetu, nebo že to prostě bude nějak skryté, že netušili jsme, že ti muži budou komunikovat s těmi dívkami skrze svoje osobní profily, kde mají vyfocenou celou rodinu a vlastně nejsou žádné anonymitě. No a protože já jsem se zajímala o darknet a o tyhle ty skryté podoby internetu, tak právě proto mě vlastně Vít oslovil, jestli bych do toho nešla s ním. Možná protože Víta zvali více vlastně do rozhovoru, což já samozřejmě respektuji, protože na ty rozhovory bude koukat víc lidí, když tam pozvete známějšího z té autorské dvojice. Takže mohl někdo nabít dojmu, že je to spíš jeho film, ale my to tak nevnímáme a spíš se tomu smějeme. Samozřejmě náš PRista musel velmi často psát do médií, aby tam zmiňovali i mě, což se nedělo, ale to bohužel taková je dnešní doba. Já se na to ptal proto, že Zákon lásky je vlastně váš celovečerní debut. Chybí vám teď ten režisérský parťák, nebo vás právě baví, že si zjednodušeně řečeno můžete dělat věci úplně po svém? Já jsem vlastně při studiu na FAMU, tak jsem natočila nějaké krátkometražní filmy a potom dva celovečerní do České televize. Takže vlastně to byly televizní filmy v rámci cyklu Český žurnál. Takže vlastně už s tím celovečerním formátem jsem vlastně měla už zkušenosti. Film Zákon lásky jsme paradoxně začali točit dřív než V síti, takže vlastně já jsem, ale tím, že se ten legislativní proces natáhl, tak vlastně s tím filmem jdu až vlastně po tomto režijním, po té spolurežii, takže vlastně primárně to měl být můj debut. A v jaké fázi postprodukce Zákonu lásky vlastně v tuhle chvíli jste, kdy třeba čekáte premiéru? Momentálně film barvíme, mícháme zvuk, děláme grafiku a no, uvidíme, jaká situace bude. No. Přáli jsme si červen, to už teďkon asi můžeme vzdát, ale rádi bychom to během léta, nejpozději v září, do kin nasadili. Takže uvidíme, jaká bude situace. Skutečně se teď těžko něco předpovídá. Možná to dopadne nějakými letními kiny, ale já věřím jako skutečně, že se v létě už snad do těch kin bude moc dát jít. A přála bych si to. Stranou komplikací, které vlastně pandemie způsobuje při tvorbě a postprodukci těch projektů. Když se podíváme na COVID versus kinematografii obecně, jak moc si myslíte, že ta situace, kterou teď procházíme, změní vnímání a konzumaci filmů? Myslíte si, že
ten současný trend, kdy konzumujeme ty věci především doma, kina jsou zavřená, že je to trvalý game changer, anebo že jde spíš o nějakou, řekněme, pauzu, a že jakmile se věci vrátí do normálu, tak se i ta konzumace vrátí zpátky k normálu, jak jsme to znali před pandemií. Myslím si, že se nějaké věci samozřejmě změní. Lidé si nakoupili LCD monitory, televize, projektory, předplatné Netflixu a HBO Go a Maxu a všech dalších jiných platform. A že tu kvalitu už mají doma. Ale zároveň taky si myslím, že lidem hodně chybí socializace, jakmile se taky neotevřou. Takže velmi rádi svým přítelkyním a přítelům koupí ten lístek do kina a že vlastně budou chtít sdílet ten zážitek s ostatními lidmi. Takže určitě si myslím, že diváci z kin nezmizí, ale než se tam vrátí, tak to bude mít nějaký, bude to postupně. Určitě neočekávám ani já u svého filmu plná kina, že skutečně lidé v rámci té prostě ten pandemie budou opatrní. Jak sama vy tuhle pauzu od návštěv kin vyplňujete? Jste sama konzumentem těchto z těch VOD služeb, který jste zmínila, protože třeba teď sedíme v kině Edison, který taky přesunulo velkou část svého programu do online prostoru. Sledujete nějaký tuzemský VOD služby například? Tak já jsem se jako asi mnoho lidí právě v rámci pandemie pořídila ten Netflix a předplatná je na DA Films, takže tam díky kterým můžu právě vyplňovat to prázdno po návštěvě, po té nemožnosti navštěvovat kina. Jsem se dočetl, že v hlavě nosíte námět na seriál. O co jde? A bude to váš další projekt? A pokud ne, tak co bude váš další projekt? Mým dalším projektem, pokud to teda všechno dobře vyjde, by měl být celovečerní hraný film, který je určen pro rodiny s dětmi. Měl by to být takový dobrodružný rodinný film, kde pohádkový taky trochu, ale místo magie tam bude technologie. A doufáme, že bychom ho příští rok mohli natočit. Napsal ho můj bratr scenárista Marek Chalupa a doufáme, že nám to vyjde a že vlastně ty filmy už se budou dát moc točit, protože teď samozřejmě pozdravuji všechny kolegy, kteří teď válčí na place a odpadávají jim herci. Tak my vám budeme držet palce. Díky. Díky za rozhovor.